Máme pro vás... A především pro děvčata asi. Nepřijel. Kozec! Ani jenom pro děvčata! Samozřejmě pro 4% a vole. Za to nemůžeme, ale... Nevím, prostě samozřejmě nepřijel, tak... No tak, tak co mám? Co mám? Ne, nepřijel. Ne, fakt je to tak, to vypadá jako taková blbá legrace, my si nic nenaděláme. Naštěstí ještě předtím, protože ten Dano Nando taky nepřijel, asi zřejmě jsem zřejmě něco zkoušej. Nebo jsem očkovaný. Že očkovaný? Nemal očkovaný. Musím jít do České republiky. Jo, takhle já myslím, co... To je zase dobře, bo. Co se to někde... Ale to je úplně nějaká ztratím věcí, až nevím. Tady ale máme pro děvčata jakoby náhradu. Vole, to je hostný slova. Ne, to je náhrada, ale myslím, že i tamhle. Vy budete spokojeni. Tak oni asi nás většinou těch, jakoby místo těch 4%, tak to dávají na 5%. Aby to jakoby zvýšili. Já nevím, kolik vás je, bo. Ale já si myslím, že vy dneska neodejdete sám, protože tady je ten, kdo jste si přál. Jakub Kolák! Je to víc než adekvátní náhrada, za to se shodneme. Krásný večer tam. Bylo štěstí, že jsem zrovna projížděl kolem. No, tak pomoct. Řekněte, že jste tady máte dneska spolu večer asi ne. My se ještě neznáme, tak ale kdo jí? Třeba šáhnu někam jinam, že? No. A je to. No, jo, vlastně, on ještě nepřijel ke všemu ten Dano Nando, že jo? Tak já se asi ujmu role režiséra, jakož platím za vynikajícího režiséra, že? Takže se pokusím i... Takže platíš za režiséra, no, ano, platím. Takže já se pokusím tady tak nějak zdržívat tu kartičku dnešní, že? Igor je ve formě, velmi se těší, Igor, co říkáš? No. Prostě, co třeba nějakou anekdotu? Židovskou. Tak přátelé, dáme si ten Danospin první hru. Ta má název Dokončovaný verš, tak jenom bychom se tak jako poznali, že ano, tak jenom jako očuchali, se to říká, že ano. Jak jako kinologové říkají, tak očuchali, že ano. A Dokončovaný verš, to je princip té hry, je v tom, že vy, někdo z publika, nahodí téma, o čem bude pásem, kterou tady vy s společnými silami dáme dohromady. Kejňa vykopne, hodí takovou první větu, Michal se jich pokusí zveršovat a zase jde dál Igorovi, tento zvrš a tak dále, a takhle se jede ta pásit ten pojem dál, až to vznikne nádherná nějaká lirická věc, uvidíme. A teďka pojďme se takhle vyjevit, přátelé, o čem by ta pásit měla být? Název básně, víš. Může být název básně, řekl tady. Něco poetického by si... Ale Kajdár... Něco romantického, leto, Galiano teda, jarní den byl, něco jako hezkého. Porod asi tam vykrátí mezi. Porod a Jarda Jágra, tam byl nějaký třeba název té básně, nějaký třeba pětislovný nebo čtyř. Slinivka břišní. To je romantický, ty vole. Slinivka břišní, no pak pojďme zkusit ještě něco trošku romantičtějšího. 4% večeře. 4% večeře, páně. Ježiš. Takže asi nějaká hodovní. Takže asi nějaká hodovní síla ty kálu. Co, něco takového, co? Nebo ještě něco, že si jako dáme něco konkrétnějšího? Má to ještě někdo nějaké jiné přání? Vajíčko! Vole, kurva, tak vole, Vajíčko jsme v tom muzeu, protože jsem byl host vlastně na zkoušku.
je to, není to ani můj pořád. Omlouvám se vám, tak pojďte zkusit poslední šance a pak to bude tak 4% večeře, páně. Tak poslední šance na název pásy. Jarní Vánek. Stole. Jarní Vánek. No, tak dáme tu 4% večeře, páně. Tak začíná nám hra, dokončovaný verš. Téma básně je poslední večeře, páně. Může se tam stát cokoliv, řekněme něco ze zákristie, nebo nějakého něco takového. Něco s klérem, Jarní Vánek může zavlát, že ano, vajíčko se může objevit, proč teda to přesně. Tak, začneme. Byl krásný první jarní den. Já ještě do toho skočím všem, jsou tu dvě děti. To je potřeba si říct. Takový ty slova, co se normálně používají, kunda píča, to dneska neozpočívá. Tak, můžeme začít. Byl krásný první jarní den. Ježíš řekl... Ježíš se řekl, chce to ven. I přišel k svátečnímu stolu. Co tak nejčastěji jídáš? Seděli tam všichni pěkně spolu. A co tak nejčastěji jídáš? Optal se svatého Petra, jídáš. A tím jsme se přemlátili všechno. Vajíčko? A třeba i skývu chleba. Říkaj, že jsem alergický na lepek, ale to levá. Ty vole, on už tefuje fakt jenom poslední. Vyslyší a ten ho tam dá. Plné mísy nese opat. Opat? Co se tam dělá opat? Co se tam dělá opat? Jo, hlad, vole. To je opat. Tolik opat, tolik opat. Hadry dolů, hoši. A Jidáš už byl celý nahý. Ježíš taky svej se na dva tahy. A udělal pro vás. Kolení mu hrupnul vás. A už jsem nemohl postavit. No jo, ale jak ty tlaky zastavit? A začal servírovat. Dostal trochu křeče. A nabídnul všem
dobrý koláč. Na tom smrstu si nejvíc Tomáš. Co mám říct na koláče? Tomáš. A venku mezi tím zastavili dva krásné vozy. Byly to zříma cizí vozy. A všichni do rukou vzali příbor. Ježíš řekl, možná přehání. Pojďme na národní výbor. Tak to byl první hra, ten na rozpěch.